Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás u 20. naučení. Kdysi jsme si řekli, že akord tvoří nejméně 3 tóny. V případě akordu C-dur to byly tóny C, E, G. Doposud jsme pikovali na 2 basové struny a z toho akordu C-dur jsme použili tóny C a G. K tomu jsme přidali ten náš známý rozklad P, M, P, I, P. Dnes přidáme ještě tón E. A tím nám vznikne úplně nový druh pikování. Bude to pikování na 3 basové struny. Ten základní rozklad P, M, P, I zůstává, ale objeví se nám 2x. P, M, P. Když se zaposloucháte do těch basových tónů, tak nám to připomene písničku Hráli dudy u pobudy. Podle toho se to dobře pamatuje. Na 5. struně začínáme proto, že akord C-dur má základní basový tón na 5. struně. Takto nám vznikne první strojek na pikování 3 basových strun. 5, 4, 6, 4. Stejná situace je například u akordu A-mol. Tam je ten základní basový tón rovněž na 5. struně. Budeme hrát první strojek. Můžeme si zkusit měnit akord C-dur A-mol. Nemělo by to dělat potíž. Jiná situace je, když bychom chtěli zahrát akord G-dur. Tady máme základní basový tón na 6. struně, proto začínáme 6. strunou a vznikne nám druhý pikovací strojek 6, 4, 5, 4. Zpočátku vám to je druhý pikovací strojek. Zpočátku vám ta změna může dělat problémy, natož výměna potom. To musíme cvičit trpělivě, dlouho. Cvičíme doposud. Kdo tu výměnu A-mol G-dur zvládne, může si troufnout na písničku Vabyho Daňka Huconské šífy. Kromě akordu A-mol C-dur G-dur je tam ještě F-dur. F, basový tón, základní basový tón na 6. struně, čili strojek 2. To už kdo umí G-dur, tak to F-dur už není problém. Můžeme tu písničku zkusit v pomalém tempu. Začíná na 3. struně. Druhé políčko, ten, kdo nezná,
Ten, kdo nezná hukot vody, lopatkama vířeným, jako já, jako já. Kdo huconský slapy nezná, sírou pekla sířený, ať se na huconský šífy najmou dá. Jo, ten, kdo nepřekládal uhlí šíp, když naměl čeho věl, málo zná, málo zná. Ten, kdo neměl tělo stuhlí, když se nočním chladem chvěl, ať se na huconský šífy najmou dá. Ahoj, páru tam hoď, ať do pekla se dříve rohrabem. Toho se hraje jenom polovina rozkladu. Jo-ho-ho. To si nacvičte samostatně. Vaby Raněk tu písničku hraje podstatně rychleji, to je opravdu jenom pro ty nejšikovnější. Nám stačí toto pomalé tempo. Jde o to hlavně si uvědomit princip pikování na tři basové struny. Pro dnešek vše. Děkuji za pozornost.